Dobrý den, dobré ráno, vítejte u dalšího dílu Fotbal Focus podcastu. Dneska se podíváme na jarní výkony Slovácka, hodíme oko také na dvojici zimních posil Slávie Igora Ogbua a Christose Zafeirise a na chviličku si popovídáme také o aktuálně nejlepším střelci nejvyšší české soutěže Jakubu Řezničkovi. No a na to vše a mnohé další je tu Jiří Feigl z deníku Sport. Dobrý den, ahoj, díky za pozvání. Podcastovou premiéru si u nás dnes odbyde Vojtěch Šilhan z Českého rozhlasu. Taky zdravím, děkuji za pozvání. No a chybět samozřejmě nemůže ani Pavel Jahoda z webu ČT Sport. Ahoj Ondřej, ahoj všichni, tuhle citaci můžu vlastně používat i na tebe, takže všechno vlastně v takovým naprostým pořádku. Lidi posledně byli konsternovaní z toho, jak se Ondra Nováček oholil, takže ty to teďka vlastně trošku doháníš zpátky ten plnovous, takže věřím, že to nebude takový šok, že Ondra dneska chybí. No a jak už teda Pavel naznačil, tak místo absentujícího Ondřeje Nováčka dneska zaskakuje Ondřej Erban. No a na úvod si dáme takovou, jak jsem pochopil, už tradiční rozehřívací záležitost, takovou jednodušší otázku, nebo jednodušší, to uvidíme. Kluci, kdybyste si mohli vybrat, za jaký tým, na jakém postu a pod kterým trenérem v České lize byste rádi nastupovali? Kdo, kde, co by to bylo? Vojto, můžeme začít třeba u tebe? Musím říct, že mě to trošku zaskočilo, tato otázka, i když už jsem ji věděl, ale určitě bych chtěl hrát pod trenérem Trpišovským, což asi nikoho nepřekvapí, protože on má obrovský dar udělat fotbalistu i z nefotbalisty, takže já bych si vybral pod trenérem Trpišovským a kdybych si měl vybrat post, tak bych chtěl hrát útočníka v Olomouci. Proč v Olomouci? Protože se mi líbí ten směr, kterým směrem k útočníkům hrajou. Celý vlastně ten jejich herní styl je postavený na tom, že útočník bude zakončovat. Nebo aspoň tak to na mě působí. Takže já kdybych tam hrál útočníka, tak si myslím, že bych měl hodně, hodně ze hry. A navíc mi přijde, že Olomouc hraje velmi dobře pro útočníka, protože útočník je závislý na svém týmu. A myslím si, že Olomouc to má jasně nastavený tak, že se hraje přímo na toho útočníka. Takže já bych chtěl hrát útočníka v Olomouci pod Trpišovským. Jirko, chop se toho, já budu poslední. Dobře, taky mě to teda zaskočilo, ta otázka, já jsem o ní nevěděl. Ale tak já bych chtěl hrát pod panem Priskem, protože se mi zdá, že je to hrozný sympaťák a jeho fotbal má hlavu a patu, nebo čím dál víc se mi zdá, že má hlavu a patu. Chtěl bych hrát desítku, protože nic jiného neumím. Ale musel bych hrát pod Jardou Veselým Bohemce, protože jsem hrozně línej a on by to ze mě dostal, abych aspoň běhal u toho fotbalu. Hele, já se zkusím neopakovat, takže já bych si zkusil zahrát pod Radoslavem Kováčem, který mi přijde, že na český poměry se snaží hrát fotbal i s klubem, který třeba pár let zpátky pod jiným trenérem by hrál beton a sázel by na jiný typ fotbalu, než teďka vidíme od Pardubic. Chtěl bych hrát stopera, protože s mou současnou fyzičkou už toho středního záložníka, co jsem celý život hrál, bych si dát nemohl. A tam si myslím, že by to mohlo ještě nějak fungovat. A zahrál bych si, hele, samozřejmě by se nabízelo říct Brno, odkud pocházím, ale řekl bych, současným stavu bych řekl Slávie, protože na stoperu tam relativně jako je možnost zabojovat o toho Fleka a je to relativně nadějný, abych hnedka v první své profesionální sezóně udělal titul, protože jak jsem říkal v preview, já tam vidím Slávie na titul, takže hele, já bych chtěl hnedka slavit titul, víš co, byly by prémie, bylo by na dobrou dovolenou, i ač bych byl první ročník jako v tom týmu, takže asi tímhle směrem bych se vydal. Já teda to ještě doplním, já jsem neřekl tým, za který bych hrál, bych chtěl hrát, no tak to je přece úplně jasný, protože já bych jiný než černobílej dres na sebe nevzal, takže za Hradec samozřejmě. Tak já jsem chvíli jsem myslel Český Budějovice, Jirko. Ty nosí růžový dresy. Mně by si nomé zapadlo i do toho Juventusu možná, Jirko. Asi bych to i vzal.
Tak rozehřívací kolo máme za sebou a teď už pojďme k věci. Na úvod tady máme Slovácko, který, jestli se nepletu, je třetím nejlepším týmem jara. A vlastně až do toho včerejšího zápasu, kdy padlo na Slávii v Edenu 0-2, Slovácko neinkasovalo, neprohrálo a ten minulý víkend porazilo dokonce na svém stadionu Plzeň 2-0, takže se nabízí hnedka první otázka. Jirko, kde hledat vlastně ten rozdíl ve výkonu Slovácka v tom zápase proti Plzni a Slávii, dvou aspirantům na titul, nebo ten hlavní rozdíl byl v soupeři? Tak faktor Slávie je jasný. Samozřejmě to je na domácím hřišti nejsilnější v lize, ale musím říct, že mě Slovácko i dost zklamalo nějakým přístupem nebo takovým tím. Přišlo mi to, že to byl odevzdaný zápas hrozně a takový symbol toho bych viděl v rozhovoru, který dal stoper Hofmann nebo obránce Hofmann po zápase a mně přišlo, že mu to ani nevadí. Jako jo. On mluvil tak jako smířeně, dobře, prohráli jsme na Slávii, tady prohraje skoro každý. Zdálo se mi to prostě zvláštní, protože Slovácko dokáže být kousavý manšaft. Navíc tam byla ještě jedna věc, nebo dvě. Oni šetřili, jiní hrajou na Slávii a šetří Kima, šetří Mihálika, kteří nejsou údajně, jsou dokonce ve stavu, kdy mohli nastoupit. A Slovácko je šetří na středeční pohár proti Bohemians. Mě Slovácko zklamalo, byl to odevzdaný zápas a nelíbilo se mě to z jejich strany. Prostě neříkám, že jsem viděl celý zápas, protože jsem byl v Jablonci na fotbale, ale pouštěl jsem si se střihy a nezdálo se mi to v pořádku z jejich strany. Já dodám, samozřejmě Jirko, s tebou souhlasím, ale dodal bych i druhou stranu, a kterou naznačil Ondro ty hnedka na začátku, a to je rozdíl těch týmů a přístupů k fotbalu, které nabídl jak Plzeň, tak Slávie. Zatímco Plzeň hrála systémem, který Slovácku perfektně seděl, byla pasivnější u pressingu, byla slabší ve středu hřiště, nezískávala druhé míče, tak když jsme sledovali Slávii, jakým stylem se prezentuje doma proti týmu z Uherského Hradiště, to byla úplně jiná písnička. Bylo vidět, že Svědíkovci s tím mají obrovský problém vůbec něco vymyslet, zatímco proti Plzni, která, jak víme, taky není úplně v ideální formě na jaře, pardon, tak tohle vedle toho, co jsi nastínil, tak vedle toho pro mě je tohle klíč a ukazuje to, kdo z těch dvou aspirantů na titul je v současnosti ve větší pohodě, ve větší formě a řekl bych i obecně, kdo má větší kvalitu, co se týče nějaké flexibility i kádru celkově. Vojto, chceš tomu něco dodat nebo mám pokračovat? Já myslím, že z tohohle ohledu tady kluci vyčerpali všechno. Já bych jenom vlastně do... To vypadá, Vojta, že Vojta se nám ztratil na chviličku. Vojta něco chtěl doplnit a otočilo mu to hlavu a páněl odrovnalo. Zůru nohama. No tak uvidíme, jestli se Vojta probudí a pojďme dál. Pojďme teďka na chviličku odhlédnout vlastně od toho zápasu na Slávii. A pojďme k tomu slováckému jaru, které doteď bylo vlastně dost povedené. Pavle, čím ty si vysvětluješ ten vzestup Slovácka na jaře? Hele, pro mě naprostý klíč vzestupu Slovácka je fakt, že nehraje poháry. Já jsem osobně čekal, že právě takovýhle progres přijde. A vlastně jsem i čekal, že to bude takhle rychlý, protože ten kádr Slovácka je velice kvalitní na to, o jakém týmu se bavíme, že byl po podzimu na nějakém 8. místě a vidí, že když ti kluci mají třeba týdenní pauzu na to, aby si odpočinuli, zejména ta defenziva, která je plus 30 u všech, jo, Michal Kadlec, Stanislav Hofmann, Petr Einberg i Kalabiška, Jan Kalabiška, tak ten těch pár dní navíc pro někdy si můžou odfrknout, je naprosto klíčový. Pro Slovácko je to taky fajn v tom směru, že díky té menší zápasové zátěži se mohl ustálit ten kádr, není tam tolik zraněných, najednou vidíme, že ve všech zápasech ti hraje ta obrana pospolu s Filipem Gujenem a najednou tam vidíš i
řekl bych, takové uklidnění toho celého týmu a za mě to není nijak překvapivé, že Slovácko takhle vylítlo, protože kádrem a kvalitou, ať už na trenérské lavičce, nebo právě v základní jedenáctce, to je pro mě tým, který tu čtvrtou pozici si zajistí. A myslím, že už teď, když se podíváme na tabulku, tak je tam jistý náskok, který nevěřím, že Slovácku ještě někdo uzme, protože ať už to bude, ať je to Olomouc, Bohemka, nebo Baník, který jsem čekal, že by mohl jít nahoru, ale zatím je to teda spíš, nebo zatím to spíš vypadá na boj o záchranu, pro mě až nepochopitelně, tak tam nevidím nějakého soupeře, který by Slovácko v tom boji o čtvrté místo mohl ještě vyzvat. A máš vyplej zvuk, Ondro. Pardon, tak já jenom Pavla doplním, že za Slováckem je teďka aktuálně Hradec Králové na 5. místě se ztrátou 2 bodů a pak je tam Sigma, která ztrácí 3 body na Slovácko. Tak jestli teda Jirka nechce něco jako tradiční Hradečák, nechce tam přidat jako nějakou vyzývací otázku ve smyslu, že věří Hradci ještě na tu čtvrtou pozici, ale já si nemyslím, že někdo Slovácko ještě v tomhle směru může atakovat. Musím říct, že moc nevěřím Hradci na čtvrtou pozici. To chtěl slyšet. Vypadá to, že Vojta už je zpátky, tak Vojto, pamatuješ si, co jsi chtěl dodat a je to pořád ještě aktuální? Já nevím, jestli se to, já jsem teď asi minutku byl mimo, já se moc omlouvám za technické potíže, ale předpokládám, že se pořád řeší to Slovácko, tak já jsem chtěl jenom doplnit vlastně k tomu dvojzápasu Slovácka, Plzeň a Slavia, že oběma týmům, jak Slávy, tak Plzně vlastně svědčí podle mě hrát trošku těžší ty zápasy, což Slovácko je, ale na podzim byl obrovský rozdíl v tom, jak to vlastně zvládala Plzeň a jak to zvládala Slávy a teď na jaře bylo vidět na té Plzni, že tyhle těžší zápasy budou pro ní podle mě větší problém než pro Slávy, protože do toho prostě Plzeň nenaskočila na jaře. A takový ty zápasy, kde bude rozhodovat trošku víc možná nějaká fotbalová kvalita a ne úplně ta válka, jako třeba s Teplicema, jako třeba se Zlínem, tak si myslím, že by Plzeň mohla mít trošku větší problém než Slavia, protože Slavia má podle mě mnohem kreativnější hráče a co se týče Slovácka, tak měl jsem z toho úplně stejný dojem jako vlastně Jirka a Pavel, že na Slávy prostě Slovácko přijelo úplně odevzdaný a bylo mi z toho trošku smutno, protože já jsem čekal, že těmahle zápasama se ta liga prostě může zatraktivnit, ale v momentě, kdy jeden z těch týmů přijede a podá takhle odevzdaný výkon, tak mi z toho bylo vlastně tak trošku smutno. Vy jste tady vlastně skoro všichni mluvili o odevzdaném výkonu Slovácka. Myslíte, že to může nějak souviset i s tím, o čem se taky poměrně hodně mluví? A to je, že na lavičce kvůli trestu chyběl kouč Slováčska Martin Svědík, což ale vlastně platilo i ten zápas Plzní. Nicméně, co na to říkáte, Jirko? Já myslím, že to s tím moc nesouviselo, protože Martin Tvrdík má i z místa na tribuně k tomu týmu hrozně blízko a navíc s moderníma technologiemi minulý zápas měl v uchu sluchátko, byl blízko týmu. Já si myslím, že spíš to souviselo s tím, že Slovácko prostě si řeklo, my jsme čtvrtý v lize a Slavia je pro nás moc silná. A opravdu se soustředí na ten pohár. Tady jsem jenom chci říct maličkost, tady jsem si přečet v komentech, že jsem si zase plivnul na Slovácko. Já úplně nevím, jestli plivu na Slovácko, za mě je to velmi dobrý klub a s pomalu nejlepším trenérem v lize, tak bych jenom, jestli Pavel si nespomíná, když jsem si plivnul na Slovácko. Já jsem jenom řekl, že hráli na Slávii prostě špatně, že měli špatný přístup a že prohráli zaslouženě, což mě nepřijde jako plivnutí. Hele, upřímně nepamatuju si, kdy jsi plivl na Slovácko. Je možný, že jsi někdy plivl. Vůbec by mě to nepřekvapilo v tvým případě, ale myslím si, že v tomhle utkání
jsou to objektivní faktory. Navíc zmínil dobrou poznámku, která třeba nebyla ani tak známá, viz téma Kim, viz téma Mihalík, že se Slovácko spíše zaměřuje v tomhle směru na pohár a oba si pošetřilo, než aby je riskovalo, což taky vypovídá o tom, že s jakým přístupem a možná s jakou motivací do tohohle fotbalového týdnu oni šli. Tím jim samozřejmě nechci nic podsouvat, ale víš co, když ten zápas by šel úplně hraná, tak zkusíš poslat i ty kluky, který jsou na hraně. Ale jinak tenhle jeden zápas pro mě nic nemění na tom, jak Slovácko teďka hraje skvěle. Jak ten tým si sedl opět, je to za mě, jako působí to na mě zejména dominantně v případě Filipa Nguyena. Vzpomeňme si na podzim, kdy se o něm mluvilo, jaká je to vlastně svým způsobem slabina Slovácka, kdy tým z Uherského Hradiště úplně neměl vyřešenou tu brankářskou otázku, pořád se přemýšlelo co a jak, Filip Nguyen na tom nebyl dobře a teďka najednou vidíme brankáře, který je sebejistý, který dokáže udržet nulu 4 zápasy v řadě, který dokáže být zase tou oporou, která umožňuje tomu týmu získat nějaké body navíc. On sám mluvil teďka po zápase o tom, že nebo před zápasem mluvil o tom, jak spolupracuje s psychologem, že za mě ukázka, že tu kariéru a že ten nepovedený zimní přestup ho rozhodně nezlomil. Možná i symbol toho, že si třeba chce říct jasně, hele, teď to nevyšlo, skvělými výkony se poperu o další možnost, třeba o další podobně atraktivní nabídku, což je za mě skvělý, ale ukazuje to celkově, jak si to Slovácko se do toho jara stoupilo skvěle, obrana, celkově ta kostra si myslím, že i psychicky odpočala, fyzicky odpočala a najednou může hrát ten fotbal, který je fyzicky náročný, ale relativně pohledný na koukání a vidíme, že to na ty soupeře platí. Zase jako jeden zápas bych z toho nedělal nějakou tragédii. Pro Slovácko je hlavní teďka pohár, aby se udrželo na té pozici, kde teďka je. Tak Pavel mi trošičku utek, ale pojďme ještě zpátky na chvilku k trestu Martina Svědíka. Tady využijeme jeden dotaz z Twitteru. A myslíte si, že by za stejný přestupek nebo podobný přečin dostal tu 3zápasovou stopku, jestli se nepletu, i třeba kouč Slavie nebo Sparty? Vojto, seš tam nebo nejseš, aby si mohl odpovídat? Slyšíme se, jsem tady, ale mám problémy s kamerou, tak snad to nebude vadit. Do podcastu bych řekl, že to není taková tragédie. Super, tak jestli bys mi mohl ještě jednou zopakovat tu otázku, prosím tě. Využili jsme tady dotaz z Twitteru a tady jestli by podobný trest, jako dostal Martin Svědík, teda trest na 3 zápasy, dostal třeba i kouč Slavie či Sparty, jestli seš ochoten si trochu zaspekulovat. Můžeme si zaspekulovat, to je jasný. Já si myslím, že ne, ale myslím si, že to je kvůli konkrétnímu jménu. Já si myslím, že pana Svědíka už tak nějak trošku provází tady to bouřliváctví a není to poprvé, takže já si myslím, že o to přísnější pak ten trest třeba může být. Protože si myslím, že třeba Brian Priske nebo Jindřich Trpišovský, kdyby použili ty výrazy, který použil pan Svědík, který pak byly v oficiálním zápisu, tady snad ani nemůžu říkat nahlas, protože to byly hodně vulgární výrazy, tak si myslím, že kdyby to bylo poprvé třeba v případě pana Trpišovského nebo pana Priského, tak si myslím, že by ten trest byl třeba jednozápasový a pak už by se to kumulovalo. Takže nemyslím si, že v tuhle chvíli by dostali spartianský nebo slavistický trenér stejný trest. Já bych tomu přihodil ještě maličkost. Hlavně pan Trpišovský na tohle má lidi, že jo? Ten tohle nedělá. Ten si postavil realizační tým tak, aby tuhle černou práci za něj odvedli jiní. A pan Priske mi nepřijde jako člověk, který by se pouštěl do takovýchhle akcí jako pan Svědík. A takže si myslím, že jim to moc nehrozí opravdu. A za mě, hele, já když jsem si četl, co pan Svědík vlastně, jak počastoval rozhodčího, tak za mě je jině dobře, pokud se tohle bude trestat tvrději, protože nepřijde mi úplně, já naprosto chápu emoce, naprosto chápu, že člověk dokáže vybouchnout, ale být takhle adresný s takovými výrazy, to mi přijde, že úplně ani do fotbalu nepatří a jako, kdo hrál někdy fotbal, tak ví, že něco mu někdy ujede, ale
ale tohle bylo jako čistě adresný a čistě jako, až bych řekl, až extrémně vulgárně, a to si myslím, že do tohle nepatří. Za mě bude jedině dobře, když se tohle nějakým způsobem vymítí, ač jako zároveň si nedělám iluzi a zároveň jako si nemyslím, že z prostý slova by bylo něco tragického, ale ty vyjádření Martina Svědíka mi nepřijde úplně ideální jako vůči sudím. Já jestli bych mohl ještě k tomuhle doplnit, tak já jsem taky fotbal hrál a mě naopak vlastně tohle baví, ne to, co předvedl pan Svědík, takhle adresně to samozřejmě ne. Ale já si vlastně nedovedu představit fotbal bez vulgárních slov, protože vulgarismus je něco, co přesně popíše tu svoji emoci a fotbal bez emocí by nebyl dobrý, podle mě. Takže já si vlastně nebudu představit, jak by fotbal vypadal bez prostých slov. Nebo vy jo. Ale ne. To je možná téma, ale já si to prostě nedovedu představit tohle. Já s tebou třeba naprosto v tomhle souhlasím. Já pro mě je to tak jako vulgární slovo je svým způsobem taková jako čistá emoce. A rád bych to tady citoval, ale když si zařveš tak jako kůl nebo pí nebo cokoliv jako do prostoru, a nebo když ti někdo sfauluje, tak použiješ takový to pivole, tak jako, ale to dělám pravidelně, ale přijde mi, že abys někoho častoval úplně přímo adresně to, co udělal Martin Svědík, tak tohle za mě takzvaně too much. Jo, proto to říkám. Já nesouhlasím s tím, co udělal pan Svědík, to už mi taky přijde moc, ale narážel jsem spíš na to, jak jsi říkal, že by se to mělo jako vymítit. Teď já jsem možná pochopil to, že ty jsi asi řekl, že by se mělo vymítit právě tohle cílený nadávání. To jsem asi možná blbě popsal, to cílený, to, že si zařveš takhle do prostoru, nebo to, tak s tím já úplně jako problém nemám, ale prostě mi přijde absurdní, abys někoho nazýval tak, jak Martin Svědík, ještě navíc rozhodčího, ale to, když se pohádají dva hráči mezi sebou, to jako asi úplně v pohodě, že jo, ale jako pro mě prostě mně přijde, že jako obecně ve fotbale a zejména v českém prostředí ten respekt vůči rozhodčím, ať můžeme k jejich výkonům někdy mít jako výrazné výhrady a třeba pravidlo ruky z posledních týdnů je pro mě extrémní záhadou, tak obecně jako ten respekt sudím na hřišti mi občas přijde jako až příliš nízký a sami sudí mi tomhle přijdou, že by právě si měli udělat trochu větší respekt a právě tahle cesta podobných jako červených karet ale Martin Svědík je za mě cestou, jak si ten respekt trochu udělat, aby jsme nesledovali neustále diskuze a nesledovali neustále jako výrazy po tohoto typu adresně, to je proto zásadní slovo. No já si myslím, že tak v tomhle, že svoji práci určitě odvede Radek Příhoda, protože podle mýho názoru on byl jedním z posledních rozhodčích, kterýho hráči jako opravdu respektovali na tom hřišti. Takže já si myslím, že teď on v čele komise rozhodčích si s tím tak nějak postupně asi poradí a bude s tím určitě chtít něco udělat, protože respekt rozhodčímu, byť samozřejmě chyby bude dělat, tak je to nejdůležitější. Hráči taky dělají chyby, stejně jako rozhodčí. Já ještě jednou využiju další dotaz z Twitteru, který se taky vztahuje k tomu trestu Martina Svědíka. A to je vlastně taková diskuze, která se kolem toho trochu rozpoutala, jestli v dnešní době, kdy tam může sedět trenér na tribuně se sluchátkama v uších, komunikovat s lavičkou, jestli takovýhle trest má vlastně pořád ještě význam, jestli by větší smysl nedávalo třeba zvednout peněžité tresty trenérovi, přičemž vítězžek by šel na mládež nebo něco podobného. Já teda ještě, Pavle, než ti předám slovo, si k tomu ale dovolím takovou svoji vlastní vsuvku. A mně teda přijde, že tresty obecně a tenhle ten zvlášť mají určitou symbolickou rovinu. No. A to je jedna věc, že prakticky sice může tu práci dělat ten trenér dál, ale ten symbolický rozměr toho, že prostě není na té lavice, je vyhozený, nemůže do kabiny, tak si myslím, že taky nese určitý význam. Takže já bych určitě nepodceňoval tenhle ten rozměr toho trestu. Jo. A teď už, Pavle, můžeš se mnou nesouhlasit. To já s tebou souhlasím. Navíc já si myslím, že pro Martina Svědíka, ač může komunikovat skrz sluchátko a třeba ten výhled z tribuny pro něj bude mnohem lepší, co se týče nějaké analytiky hry a třeba taktických změn, tak zároveň ho to bude, a zrovna jeho bude extrémně hryzat, že nemůže být vedle té lavičky a s tím týmem žít, takže pro něj to bude možná větší trest, zejména když chytneš třeba velké zápasy typu duelu na Slávii, pak máš jeho pohár. Myslím, že pro toho trenéra, ač
může koučovat, tak pro něj osobně je to trestné, abych řekl, i tak dost citlivý a ve spojitosti s penězma vlastně adekvátní. Takže jako jak říkáš, abych úplně nepodceňoval tu sílu toho trestu, že ten kouč je někde na lavičce. Ano, když budeš někde na stadionu, kde můžeš sedět za lavkou a řvát a vlastně být víceméně na té stejné pozici, jak se to občas stává, když tě vykážou někde na okresním přeboru, běžte mimo hřiště a jsi vlastně za plotem jenom o 2 metry dál, tak OK. Ale v tomhle případě, když jsme viděli Martina Svědíka vlastně vedle Jaroslava Tvrdíka a lidí z nejvyššího vedení fotbalu a klubu, tak myslím, že Martin Svědík to sám dobře pocítil. Ale nevěřím, že by se nějak měl změnit, k němu už to hold bude patřit, že on ty emoce v určitý momenty nedokáže podržet natolik, aby si občas neulevil. Já výjimečně souhlasím s Pavlem. Myslím si, že pro Martina Svědíka to muselo být jako utrpení naprostý, protože on s tím manšaftem žije a on ho hrozně moc koučuje. Někteří trenéři nekoučují tolik ten tým a on vlastně jakoby ty hráče dá se jít posouvá po tom hřišti, i když tam má samý zkušený kluky, tak on si tohleto neodpustí, takže pro něj je tohleto větší trest než nějaká finanční pokuta. Ale stejně tak souhlasím s Pavlem v tom, že si nedá pozor a myslím si, že za pár měsíců ho budeme mít na disciplinárce zase, protože on to má v sobě, on je fajn, všechno dobrý borec, ale prostě občas se neudrží. Ale možná i díky tomu je tak dobrý trenér, protože za mě je to opravdu trenér pro dva nejlepší nebo dva největší kluby v Česku do budoucna, možná i pro reprezentaci. Tak pojďme už pryč od Martina Svědíka a jeho trestu a pojďme se podívat do kádru Slovácka. To nepřivedlo moc posil přes zimní přestávku, ale určitě minimálně za zmínku stojí korejský záložník Kim, který přišel z Dukly. Vojto, jak ty hodnotíš tuhletu posilu a jsi schopen říct, jestli se prosadí na základě toho, co vlastně zatím ve Slovácku předvedl? Já si myslím, že se prosadí určitě, protože já jsem měl i tu čest proti němu párkrát nastoupit, když hrál ještě za Duklu a já jsem hostoval v Ústí a ve Varnsdorfu a vždycky to byl na druhou ligu naprosto nadstandardní hráč. Jediný, co mu vždycky chybělo, tak on nedokázal v tom dobrým tempu a dobrým výkonu odehrát 90 minut. To si myslím, že ho limitovalo a pokud tohle dokáže zlepšit, pokud s ním trenér Tvrdík třeba dokáže pracovat takovým způsobem, aby mu zlepšil hlavu, aby ho dokázal skoncentrovat na celých 90 minut, tak si myslím, že je to prostě nadstandardní hráč do ligy. Možná, co by ho mohlo limitovat, co vlastně limituje tak nějak všechny technický hráče v lize, jsou trávníky a styl, jakým se Česká liga hraje, protože třeba to je dobrý příklad i třeba Michal Beran v Bohemce, který má podle mě jeden z nejjemnějších kotníků ze středových hráčů, ale když na něj nastoupí potom třeba Vlasta Daníček nebo takovej Texel a prostě ho vynese do třetí řady a pak mu to skáče někam na břicho ten balon, tak to je obrovský limit pro tyhle technický hráče. Takže to si myslím, že budou dvě jediné překážky pro to, aby se Kim prosadil. No. Ta jeho hlava, jeho koncentrovanost a pak to ty povrchy a styl, jakým se Česká liga hraje. No. Ale za mě jako ze strany Slovácka rozhodně dobrý kauf a ukázka toho, jak se dá zachovat třeba v tom rozebraném českém rybníčku, což často slyšíme od manažerů týmu a od trenérů, že v Česku už úplně není kde brát, tak právě občas pohled o to patroní, kde není toho mnoho, ale právě můžeš vyzobat tady tyhle zajímavé tváře. Jo, třeba viz Vasil Kušej, třeba ještě další věc, jo, z Prostějova do Mladý Boleslavy a perfektně se to zatím Boleslavy vyplácí, takže tohle jsem určitě zajedno s Pavlem. Přesně tak, a u Kušeje vidíme, jak rychle dokázal zapadnout, pro mě až možná překvapivě rychle se stal jako výraznou postavou ofenzivy Boleslavy. A zpět ke Kimovi, Vojta to popsal přesně, jako mě hlavně baví sledovat tenhle typ hráčů, kdy vidíš, často máme, nabízí nám Česká liga spoustu těch silových fotbalistů,
ale tady těch jako ryzích techniků, kteří ten balon mají skoro nalepený na noze, je málo a v tomhle mě baví sledovat Kima. Já jsem ho v té druhé lize viděl v pár utkáních, takže nemám takový vzorek, ale zároveň jsem viděl nějaké teďka momenty, kdy nastoupil za Slovácko a bylo ho na tom hřišti plno. Bylo vidět, že ty prvky, o kterých Vojta tady mluvil, tam jsou a věřím, že čím déle bude pod Martinem Svědíkem a zžije se s tím týmem, tak tomu celku dá víc a víc. Samozřejmě víme, že ten styl Martina Svědíka a Slovácka je náročný, takže se s tím bude muset zžít, ale vůbec nepochybuju o tom, že tohle bude trefa do černého. A obecně za mě je to správný směr i Slovácka se směru ve směru věku. Když se podívá, že jo, často jsme mluvili o tom, jak Slovácko stárne a v té defenzivě to teda pořád bije výrazně do očí, protože to je všechno plus 30 a alternativ na té lavičce moc není. Ale směrem dopředu tam vidíme jistou generační obměnu, která právě může být v podobě Kima, může to být v podobě Doskyho, Vechety, Kohu, co jsou kluci, kterým je lehce přes 20, tomu přidá, že jo, Trávníka, Holcera, Havlíka, který jsou taková ta střední generace a často problém, i my jsme se tady o tom xkrát bavili, ale přijde mě to už trošku stereotyp v tomhle, že Slovácko je často označovaný, že přijde teprve ta generační změna. Ale je pravda, že u nich reálně už tu jistou generační změnu v tom, řekl bych, v té ofenzivní části od zálohy víš, vidíme. Jsem sám zvědavý, jak to budou řešit v defenzivě, ale je to zatím takové přikládání jednotlivců, což může být vlastně ideální řešení, jak překonat takovej ten šok, který by mohl nastat s odchodem třeba dvou, tří kluků, který teďka tvoří tu kostru toho týmu. Já bych ke Kimovi řekl jenom jednu věc. Za mě je hrozný překvapení, že ho vyhrálo Slovácko, protože ho beru jako jackpot. Pro mě to byl nejlepší hráč druhé ligy. Já jsem si dokonce myslel, že by mohl jít ještě do lepších klubů a bohatších než je Slovácko. A myslím si, že ve Slovácku neskončí, protože opravdu má na to, aby šel nahoru a ideálně i do zahraničí, kde se hraje trošku jinačí fotbal než u nás, jak říkal Vojta úplně trefně. Bohužel tyhle hráči to tady mají občas těžší, ale já myslím, že zrovna on to zvládne. Pojďme ještě do útoku Slovácka. Tam aktuálně nastupuje 20-letý Filip Vecheta a Pavle, myslíš si, že se prosadí nějak trvale v lize v kádru Slovácka? On zatím gólu moc nedává. Koukal jsem, že má jeden ligový, tak jak to vidíš s Filipem Vechetou? No samozřejmě asi to ještě bude chvíli trvat, než asi od něj uvidíme to 100%, co on v sobě má, ale ten potenciál je výrazný a co já jsem si zjišťoval v jeho případě, tak on byl třeba, pokud se podíváme na český trh, tak on byl během zimy jedničkou na spartianském listu. Byl to hráč, kterého Sparta hodně chtěla, nedopadlo to, uvidíme, jak se to vyvine, ale rozhodně na nějakém wishlistu letenských je právě Filip Vecheta hodně vysoko a bude se to asi odvíjet i od situace kolem Jana Kuchty a třeba Tomáše Čvančary do budoucna. Ale tohle jen tak odbočka, že Filip Vecheta by mohl jednou zamířit do Prahy. Každopádně v jeho případě on potřebuje hrát a já si myslím, že on do toho stylu Martina Svědíka je dobrým hráčem, akorát to bude o tom, aby si prostě na tu ligu víc zvykl. Ty zmínil jeden gól, on toho tolik zase neodkopal, ale já nepochybuji, že tohle bude jednou útočník, který v lize těch gólů nastřídí mnohem víc. Teď je otázka jenom v jakém dresu, za mě ideálně, kdyby právě ještě v Uherském Hradišti pokračoval, protože místa v tom útoku je daleko větší, než kdyby měl teďka odejít na Letnou. Martin Svědík mu relativně věří a teďka je to jenom o něm, aby ty standardy si udržel vyšší a nechal za sebou hráče jako Ondřej Mihálík a podobný. A Pavle, ty už si o tom tady před chviličkou mluvil a to je určitá generační obměna, kterou Slovácko vlastně už teď prochází, dá se říct, no minimálně na určitých postech. A Jirko, myslíš si, že je na to Martin Svědík vhodný trenér? To je asi hlavně tato otázka plyne z toho, že ono se relativně často mluví nebo mluvívávalo o tom, že Martin Svědík moc nevěří mladým hráčům. On to podle mě několikrát vyvracel, tak jak to vidíš ty, Jirko? Já si myslím, že Martin Svědík je určitě na to ideální trenér, protože já na něj mám opravdu jako názor, že fakt
že je prostě dobrý. A žádnej trenér v Česku, když bude mít mladýho hráče, který mu zapadne do týmu, tak ho nebude ignorovat, protože by byl sám proti sobě. Navíc Martin Svědík už na některých postech opravdu používá mladší hráče, má tam Doskyho, který je zajímavý, Vecheta, další kluci Kim. Jasně vzadu to je teda jako veteránská liga, ale ty kluci jsou pořád dobrý a jako já mám taky rád mladý hráče, ale jako prvoligový fotbal není mateřská školka, takže prostě když ty kluci starší jsou lepší, tak není důvod, aby nehráli. A pokud Martin Svědík bude mít mladší hráče, který budou lepší než tyhle ty kluci, tak hrát určitě budou. Mají připravený Břečku, která musím říct, že nevím, v jakém je stavu po návratu z Turecka. Myslím si, že jak to začali postupně obměňovat vepředu, tak budou muset i vzadu. A já prostě, Martin Svědík je tak dobrý trenér, že zvládne i tohleto za mě. Jo, protože ve Slovácku už je čtvrtý rok, jestli se Pavle nepletu, myslím. A to znamená, že je vidět, že to je chlap, který umí dát i koncepčně. Není to prostě trenér na půl sezóny, takže si myslím, že on moc dobře ví, co se s tím týmem dát a má dělat a zvládne to prostě, protože já, má na to hlavu. Já fakt jsem jako jeho fanoušek, dá se říct, takže podle mě zvládne i tuhle ten úkol. Abych tě upřesnil, Jirko, od listopadu 2018 je trenérem Slovácka, takže to je nějakých 4 něco přes. Takže tolik k němu. Tak to bych od sebe nečekal, že si to trefím takhle. Faktem je, že ty zmínil jsi tu postarší defenzivu a já musím uznat, už jsem mi tady párkrát vychválil, ale ještě k ní řeknu takový dodatek, že mě skutečně fascinuje, jak někteří kluci dokážou ze sebe, a můžeme to jako stáhnout i na Milana Petrželu, jak někteří kluci ze sebe dokážou ještě vymáčknout možná víc, než jsme od nich čekali, nebo jak to na první pohled působilo, když odcházeli z těch svých klubů předchozí. Ať už to byl Kadlec ve Spartě, Petržela v Plzni, vypadalo to, že budou spouštět tou kariérou spíš dolů a to řekněme to nový prostředí, třeba dobrá parta, nový elán, styl fotbalu, kterým se Slovácko snaží prezentovat, tak jak je to najednou nakopne i to domovské prostředí, odkud oni víceméně pochází a jak je to dokáže ještě posunout do takové úrovně, o které bychom si neřekli, že ještě to někdy budou schopní. A v tomhle mě to jako baví, ač jak Jirka říkal, já taky rád sleduju, když se do ligy dostávají mladí kluci, jak můžeš vidět ten jejich vývoj, jaký dělají progres a třeba jak si říkají o angažmá ve větším týmu, zároveň mě strašně ale baví sledovat tyhle kluky, který už by možná to mohli pověsit a vidíme, že někteří kluci v jejich věku už dávno dělají spoustu činností, o kterých, kdy fotbal je hodně daleko a tady tihle ze sebe dokážou vymáčknout právě tou partou a tím prostředím tolik. Tohle mě strašně baví. Já doufám, že Michal Kadlec, jak se zvažuje, že by po sezóně skončil, tak doufám, že si to ještě rozmyslí a o rok třeba prodlouží smlouvu, protože ta defenziva funguje naprosto skvěle. Byla by to škoda, kdyby v téhle chvíli to pověsil ty kopačky na pomyslný hřebík. Já k tomu můžu doplnit, že vlastně není to tak dlouho, co Slovácko prodloužilo s Reinbergem, Kalabiškou a ten třetí vlastnou Daničkem, Hoffman. Podle mě. Hoffman si myslím, že. Ano, se Standou Hoffmanem, takže tato trojice určitě bude pokračovat ve Slovácku. Ale já bych tomu řekl, já mám taky rád tohle sledovat, vlastně, jak ty zkušený hráči hrajou. Ale ve finále vlastně třeba teď, když dáme příklad ten zápas na Slavii, tak vlastně dostali 2 góly ze standardních situací, což je vlastně věc, kterou by si, nebo já bych si řekl, že zrovna tihle borci si pohlídají. Jo, já neřeknu, kdyby prostě Zafiris vzal balón a udělal je v rychlosti a dal góla, ale zrovna jsem byl překvapený z toho, že zrovna ze standardek ti hráči prostě takovýhle dostanou 2 góly. No. Tak to mě trošku překvapilo jenom. Zároveň bych tomu řekl jednu věc. Tím, jak nás to baví sledovat tyhle kluky, tak zase zároveň tam máš jako ten otazník tím, že tam nemáš tolik alternativ mladšího věku, vys ještě odchod Tomiček, kterému jsme se vyjadřovali pár podcastů zpátky, takže to nemá úplně smysl to rozebírat znovu, ale přišel jsem mladýho kluka, který měl být budoucností. Ale když se podíváme obecně na ty starý kluky, tak někteří z nich mají geneticky dáno,
vychází to samozřejmě ze stylu fotbalu, ze stylu trenéra, celkově z té party, že dokážou si ten standard udržet déle. A vidíme to u třeba u Jakuba Řeznička, ke kterému se dostaneme, vidíme to u téhle defenzivy Slovácka, u Milana Petrželi, že ten takový ten zenit a ten pík, kdy se to totálně zlomí, zatím mají před sebou. Ale pak jako nikdy u těch hráčů nevíš, kdy právě ten zlom přijde. Viděli jsme to třeba příklad, u kterého mě to přijde nejvýraznější, jak je třeba Josef Hužbauer, si ho vzpomeneme ve Slávii, který ten měl ten pík a ten zlom daleko dřív. Kluk, který byl důležitou postavou sešívaných, kluk, který diktoval tempo v záložní řadě a najednou, jako kdyby z ničeho nic, přestal stíhat, přestal být konkurenceschopný, přestal být hráčem, který dokázal držet ten standard, který Slávie měla. A najednou byl odejít, protože už na to neměl a nebylo to tak, že bys viděl dlouhodobý pád, ale viděl, že najednou přišel moment během pár týdnů, možná měsíců, kdy se to úplně zlomilo a ten věk byl úplně o něčem jiném a tom hrál fotbal, který tomu jemu stylu seděl. Takže tady u tohle dlouhodobého držení starých kluků je za mě, jak říkám, mě to baví, ale zároveň tam jako vždycky hrozí, že může přijít ten zlom, že najednou ti kluci si řeknou, hele, tyjo, najednou to nejde. A myslím, že těch příkladů, kromě Josefa Hužbauera, byste našli kluci i víc, možná na někoho si vzpomeneme, nebo vzpomenete, ale je to svým způsobem takový jako chození po tenkým ledě i na hraně, ač mě to baví. Já bych tomu měl jednu věc. Já myslím, že hlavně u Petrželi s Kadlecem záleží na tom, že jsou doma prostě. Jo. Ty kluci v tom klubu vyrostli a patří tam a podle mě to je hrozně občerstvo, to, že se vrátili do prostředí, odkud pocházejí. Maličko tentokrát nesouhlasím s panem Jahodou, protože si myslím, že odcházení Josefa Hužbauera bylo trošku jinačí. Tam nebyl žádný zlom, tam přece to šlo postupně. Z začátku začal vypadávat ze sestavy v těžkých zápasech, v derby, z Plzní, v evropských pohárech, kde ten jeho pohybový deficit se projevoval mnohem víc. Naopak v zápasech, kdy na Slávě přijeli slabší týmy, tak byl i kapitán, pan Trpišovský ho využíval docela často, takže tam si myslím, že to bylo pozvolnější. Já mám trošku a ještě se vrátím na Slovácko, já mám maličko obavy, co Pavel nakous, aby třeba Michal Kadlec, aby to jako neprodloužil o ten jeden rok a aby to nešlo prostě někam, kde bychom to nikdo nechtěli vidět, protože Michal Kadlec má za sebou obrovskou kariéru, jako Leverkusen, Fenerbahce, reprezentace, Sparta, jo, to je opravdu hráč, který, já si nejsem úplně jistý, jestli je u nás úplně doceněný, co on jako dosáhl, jo, ten kluk hrál ve velkých klubech, teď navíc vyhrál se svým mateřským klubem pohár na konec kariéry, aby to nedopadlo jako taková nějaká nastavovaná kaše. Jo. Já si úplně nepamatuju příklad z fotbalu, ale pamatuju si rozhovor s Martinem Strakou, který vyhrál z Plzní titul v extralize a pak se nechal překecat, aby ještě rok pokračoval. Jo. A i sám pak přiznal, že to šlo do háje, dá se říct, ta jeho výkonnost, i jeho, já nevím, chtíč nějakej, tak mám trošku strach, aby u Michala Kadlece to tak nebylo. U Milana Petrže to tak určitě nebude, protože to je takový čertí, že ten pojede ještě tak 5 let, si myslím. Tak jestli, Pavle, ty se nakláníš, chceš něco dodat? Ne, já jsem jenom viděl, že Vojta předtím měl puštěný mikrofon, tak se nevěděl, jestli ještě co chce říct nebo ne, jak je v temnotě. No, ne, mě to vlastně Jirka vzal z úst. Já jsem chtěl říct v podstatě to, co řekl Jirka, že bych se trošku obával přesně tady toho, to je možná silný slovo, co použiju, ale tady toho jakoby nedůstojného konce kariéry. Jakoby hráče, který má za sebou takovouhle krásnou kariéru. Jestli je vůbec nutný to nějak protahovat, no. Prostě, jestli není fakt, ono je to zní jako kliše, ale jestli fakt není lepší skončit na nějakým svým vrcholu, kdy prostě Michal Kadlec získal ten pohár a tak, tak aby ten prostě konec té kariéry byl hodnej té kariéry, no. To je vlastně to, co jsem chtěl říct já. A na to já řeknu, že kdyby skončil teď, tak je to v pohodě, protože jsou čtvrtý v lize, ve čtvrtfinále poháru, v Evropě vůbec neudělali ostudu, naopak. Takže by to bylo v pohodě. Já se bojím té další sezóny a opravdu bych mu to nepřál, protože
si myslím, že to je velký hráč. No a teď už se teda pojďme pomaličku přesunout do Edenu k Slavii, kde v základní sestavě proti Slovácku nastoupily obě dvě zimní zahraniční posily, tedy Christo Zafeiris a Igor Ogbu. Pavle, překvapilo tě, že se oba dva dostali tak rychle do základu a jak jsi vlastně hodnotil ten jejich nedělní výkon proti Slovácku? Hele, nepřekvapuje mě to zaprvé z pohledu toho, jaký byl zdravotní stav a výkonnostní stav těch konkurentů obou v sestavě Slavie, to je věc jedna, a pak i z toho pohledu, jaké informace o těch hráčích obou vlastně šly od té doby, co přicházeli do Slavie, ať už jsem tehdy rozhazoval s Laso na norské spojky, nebo jsem se vyptával dál, tak na oba šly obrovsky pozitivní reference, zejména teda na jméno Christo Zafeiris, který v mých očích bude jednou možná nejlepší hráč ligy, pokud bude pokračovat v tom, jak vstoupil do toho angažmá ve Slavii a pokud potvrdí ty zprávy, které o něm šly právě z Norska od lidí, kteří ho viděli pravidelně. Ale každopádně, abych to neprodlužoval, nepřekvapilo Ondro a za mě oba ukázali, že, jak jsem to psal na Twitter, samozřejmě jsou to pořád dva zápasy, ale myslím si, že ukázali, že budou budoucností základní sestavy Slávy a nebál bych se říct klíčovými postavami, na kterých ten tým v brzké době bude stát. Já jestli k tomu můžu něco doplnit, tak on už vlastně Jindřich Trpišovský oba dva tyhle hráče chválil po tom nepovedeném zápase v Teplicích, kdy tam vlastně Zafeiris naskočil v průběhu druhého poločasu a on přinesl tu myšlenku do toho zápasu. Stejně tak chválil i Ogbua směrem dozadu, protože hrál ve dvojce s Edou Santosem a opravdu za něj hasil několik takových jako propadlejch míčů, který kdyby ten Ogbu to nezajistil, tak normálně Vachoušek jde sám na bránu a stalo se to třeba třikrát. Takže i vlastně v těch nepovedených zápasech nebo v tom jednom nepovedeném zápase oba dva ukázali, že jsou opravdu jako dobrý posily. No. A bude to podle mě to bude jenom lepší. Ono se hnedka po tom utkání, jak teďka, nebo zejména teďka po utkání se Slováckem, se kromě oslavných chorálů na adresu obou posil objevily vlastně takové jako ty strachy, že to bude znamenat, že Slávie o ně brzy přijde a zejména u Zafiry se to vlastně není ani překvapení. Hodně předbíháme, jo? Ono se může stát, znáš to, zranění může nastat, já nevím, nějaký spor v kabině, cokoliv takového, takových případů z minulosti, kdy se jevilo, že všechno půjde jako po drátkách a nakonec to tak nebylo, bylo nespočet. Takže samozřejmě tahle prvotní chvála je tam mít i to ale. Ale Zafeiris do Slavie prostě přicházel s tím, že je to investice. Je to hráč, který má předpoklady pro Premier League, je to hráč, který má předpoklady pro velkou kariéru. Takže v jeho případě bych se vůbec nedivil, kdyby to angažmá v Edenu trvalo třeba rok a půl, dva. Ale zároveň si myslím, že on je tak výjimečný, a jak Vojta to teďka tady nastínil, co on v tom utkání ukázal a předvedl, nebo v těch posledních dvou, že on té Slavii i v té krátké periodě, které, pokud to bude fungovat tak, jak má, v Edenu tam stráví ten čas, tak dá tomu týmu strašně moc. No ještě zůstaneme teda u Zafeirise, který vlastně teď nastupoval na pozici Petra Ševčíka. Jirko, dokážeš si představit, že by Zafeiris Ševčíka posadil dlouhodobě na lavičku, nebo Ševčík je pořád ještě nenahraditelný pro se, případně, že by hráli třeba spolu? Dokážu si to představit. Jen Ondro, hned to vysvětlím, jenom bych ještě k tomu včerejšímu zápasu bych řekl, že stejně největší posil Slávie pro ten zápas byl Tomáš Holeš, jo? Protože Slávie s Tomášem Holešem a bez Tomáše Holeše to jsou jako dva úplně jiný mančafty a to se týká, tím navážu, to se týká i Ogbua a Zafeirise. On na jejich hru má obrovský vliv. Ogbu to má jednodušší, když má Tomáše Holeše před sebou, Zafeiris má za sebou, tak to má taky jednodušší. Ale co se týče Petra Ševčíka, já nezapomenu na zápas Slávie v Dortmundu v Lize mistrů, kam jsme vzali s týmem mýho syna
jsme vzali kluky malý a jeli jsme dodávkou se podívat na Slávy. A tam Petr Ševčík zahrál, takže jsem si myslel, že se tam rovnou jako nechají. Jo, protože byl naprosto fantastický, byl, je to prostě kluk do evropského fotbalu, technický, rychlej, pohyblivý, jenže, bohužel, nevím, jestli je to Českou ligou, nebo nevím, jestli je to nějakou jeho konstitucí, ale on za poslední tři sezóny odehrál plus minus 50% zápasů, jo. Letos je na 11 zápasech v lize, on měl 15, předtím 16, nebo obráceně. To znamená, že je mu 28 let, to znamená, že ve Slávii oni to musí to vidět a vidí to. Takže není překvapení, že schánějí i na tenhle post novýho hráče. My nemůžeme teď hodnotit za Fejryse, jako jestli vytlačí Ševčíka ze sestavy, pokud bude Ševčík zdravý, protože jsme ho viděli ve 150 minutách v lize, jo. Takže určitě na to má. Ale nebo to, jestli se mu to povede, jo, protože opravdu Česká liga, Vojta o tom mluvil, mluvíme o tom často, je o hodně jinačí než evropský soutěže. Hraje se tady prostě chvílema nechutný fotbal, což pro kluky typu Zafirise, i když ten není úplně ten klasický, jako jenom technik, což ukázal podle mě i včera, co jsem viděl kousky, tak je těžká. Ale myslím si, že on dostane hodně šancí a že na to určitě má, no, ale musíme si jako počkat chviličku. I stejně tak u Ogbua. No, jestli k tomu, Vojto, už nic nemáš, tak možná se můžeme přesunout k Ogbuovi, který určitě minimálně z některých stran byl potom utkání v Teplicích poměrně hodně kritizovaný, i když například je pan trenér Trpišovský ho chválil a zastával se ho. Tak Pavle, jak ty vidíš tuhletu posilu také z Norska, stejně jako za Fejris? Ty jsi z něj byl poměrně nadšený, co se týkalo preview, tak zůstalo ti to? Zůstalo. Já si myslím, že ten zápas v Teplicích byl ze strany Slávy dosti specifický tím, co tady už naznačil Jirka. Teďka jsi viděl návrat Tomáše Holeše. V Teplicích chyběl úplně ten střed, kdy vypadl Linger, vypadl Ševčík, tam ta kostra, na které to stálo, i od obraně, která byla totálně změněna, nebo hrála poprvé v takovém složení spolu, tak pro mě i tím soupeřem to bylo dosti specifické utkání, na základě kterého bych Ogbua právě nechtěl úplně odepisovat. Za mě on v obou těch utkáních naznačil, čeho bude schopný, a pokud se ustálí ta sestava a řekněme ta kooperace, a když si ho dokážu představit vedle Ousu a s Tomášem Holešem, tak si myslím, že on může jenom růst. A ty zaprvé síla, rychlost, to myslím, že jsme všichni viděli v utkání proti Slovácku, navíc nebojácnost, kdy tam se nebojil zapojit do útoku, to myslím, že to vyvezení míče v těchto směrech, já si myslím, že už teďka naznačil, že půjde, nebo je pořád potřeba zmínit, ano, jsou to dva zápasy, ale za mě má signály toho, že by mohl být na standardní stoper pro ligu. Pavle, Ondro, promiň, jenom bych to zaskočil. Pavle, ale to nemůže Slávii stačit. Slávii nemůže stačit, aby byl nadstandardní stoper pro ligu. Slávii ho potřebuje do pohárů a potřebuje ho prodat. Jo, takže... Ale já myslím, že to má, jak to říkáš ty, že to má, ale že to musíte prv ukázat. Jo, ale Slávie musí mít vyšší požadavky než na to, aby měla dobrýho ligového hráče, pokud přivede cizince, si myslím. Já s tebou souhlasím, já, Vojta, jestli k tomu něco pak řekne, protože jak je v té tmě, tak já nikdy nevím, co se děje, nebo ne. Já se budu vždycky hlásit tak, že si zapnu mikrofon teda. OK, to asi bude nejlepší. Dobrý, v pohodě. Já bych k tomu jenom řekl, že Slávě zároveň potřebuje z něj udělat toho stopera číslo jedna v té dvojce. Protože vždycky, když se hraje na čtyři obránce, tak jsou dva stopeři a jeden z nich z těch stoperů je ten hlavní. To tak prostě je. Jeden to mnohem víc diriguje než ten druhej. A myslím si, že Igor Ogbu zatím působí jako ten stoper číslo dva v té dvojce. Že i v těch Teplicích podle mě byl jako hlavní stoper Santos a teď Ayham Usu,
proti Slovácku a já si myslím, že ještě chvíli to potrvá, než se z Obua stane ten stoper číslo jedna, jako byl třeba Ondra Kudela. Prostě to byl, Ondra Kudela byl prostě hlavní stoper celý té defenzivy a kdo kohokoliv jste k němu vlastně poslali, tak hrál dobře, protože vedle Ondry Kudely prostě se hraje velmi dobře. A já si myslím, že Slavia bude chtít Obua právě dostat do toho, do téhle pozice, aby on byl ten hlavní stoper a kohokoliv k němu dáme, tak bude taky dobrý. Ale ještě to chvíli potrvá, protože prostě má za sebou dva zápasy nebo tři, nebo já nevím kolik. Prostě hrozně málo odehráno má. Ale určitě na to potenciál má, jenom si myslím, že bude hodně těžký. I třeba jazykově to bude strašně složitý, že jo. On se prostě musí naučit řeč, musí se naučit veškerý pokyny. Takže já si myslím, že pokud Slavia bude chtít naplno využít ten potenciál toho Obua, tak z něj budou muset udělat stopera číslo jedna. A přesto prostě nepojede vlak. Souhlas, Vojto. Myslím si, že tam ale ty prvky toho, že on by to mohl skutečně být a ne za tak velkou dobu, jak třeba některý jiný hráč, ukázali ty první zápasy, kdy sám to určitě znáš z kariéry, když přijdeš do nového angažmá, do nového prostředí, tak řekněme se chvíli otrkáváš. Ale v jeho případě zviděl hnedka od toho prvního utkání, kdy naskočil, tak se okamžitě snažil dirigovat obranu, snažil se být, řekl, výraznou postavou té defenzívy a třeba i korigovat svoje spoluhráče, což za mě ano, stoper to musí mít v sobě, protože řídíš ten tým, vidíš to zezadu, ale zároveň na mě působil tak hodně jako dominantně a jak se o něm mluví, že on je hodně extrovertní, nebojí se být viděn a tohle jsou pro mě signály, proč by to mohlo fungovat tak, jak to naznačuješ ty. Jo, určitě. A já bych ještě chtěl doplnit, že ono tohle hodně souvisí vlastně s náturou. Tohle většinou afričtí hráči prostě mývají v sobě, že oni se tak nějak neohlíží, co si o nich prostě lidi myslí. Oni prostě jdou a dělají to, co mají a to, co musí. A fakt je jim to vlastně jedno, co si o nich lidi myslí. To třeba Češi nebo český hráči dělají mnohem, mnohem míň, když někam přijdou, tak jim trvá strašně dlouho, než se nebo mnohem díl, než se otrkají. Podle mě to hodně souvisí s náturou tohle. Každopádně v tom zápase na Slovácku nastoupil Igor Ogbu ve dvojici s Aysamem Ousuem. Vojto, myslíš si, že tohle je v současnosti ta ideální nebo přinejmenším nejlepší stoperská dvojice Slavie? No, já teď možná všechny naštvu, ale pro mě ideální stoperská dvojice ve Slavii aktuálně je Tomáš Holeš a Igor Ogbu, ale pak by prostě byl strašně nevyužitý potenciál Tomáše Holeše uprostřed hřiště. Ale pořád si myslím, že Tomáš Holeš by odehrál stopera líp než Ayham Usu, líp než Eduardo Santos. To je můj názor, ale pokud bych měl volit čistě ze stoperů, tak si myslím, že asi aktuálně je tohle ideální složení té dvojice, protože Eduardo Santos je prostě strašně nekonzistentní, strašně se na něj Slavia vlastně nemůže spolehnout. A to je, si myslím, že u stopera prostě zásadní, takže pro mě Ogbu Usu asi takhle bych to viděl. Vojto, my máme podobný názor, já jsem tady na podzim jednou říkal, že pan Trpišovský, když se Tomáš Holeš zranil, že pan Trpišovský by ho potřeboval ve třech vydáních. Stoper, defender a ještě pravej back ideálně. A měl by to vyřešený. Ale za mě ideální dvojice v tuhle chvíli je teda ta, co hrála naposledy. I když já bych pořád ještě nezatracoval Kačarabu, jo, protože za mě ten kluk má, když je dobře nastavený, tak má výjimečný některé věci, a akorát, že je hrozně nevyrovnaný a to i v jednotlivých zápasech. Ale v tuhle chvíli asi tyhle dva kluci budou mít přednost. A já bych nezatracoval ani Eduarda Santose, ač vím, že spousta fanoušků a Jirka podle mě už to udělali. Tak já si pořád myslím, že je tam kolik půl roku. A naprosto souhlasím s tím, co tady bylo popsáno na jeho adresu, že zaostává za očekáváním, že se předpokládalo, že on by mohl být tou oporou. Myslím, že to ve Slávii sami věřili, že to tak bude viz letní přestupní období, viz letní příprava.
kdy Santos vedle Ousou a hrál pravidelně a vypadalo to, že to je úplně ideální nastavení pro start podzimu, který Santosovi vůbec nevyšlo. Myslím, že celá řada fanoušků nad ním už zlomila hůl, ale za mě, já si pořád myslím, že on ty schopnosti na to, aby jednou byl kvalitním stoperem sešívaných má, teď je ale potřeba, aby se on sám srovnal, aby došlo k nějakému progresu, ne fotbalově, ale spíš mentálně, aby se nastavil na to prostředí, které ve Slávii od něj vyžaduje něco jiného, než byl zvyklý asi v Karviné určitě a možná i v Plzni. Možná tam chybí právě ten typ Tomáše Holeše, který teďka se vrací do sestavy, který mu pomůže, nebo který by mu pomohl být, řekněme, trochu klidnější, který by ho více řídil, protože když se podíváme na ty jeho parťáky, ať už to je Ousou, Ogbu, tak u žádného z nich úplně neřekne, že je to taková jako ta typická dominantní postava typu Ondřeje Kůdely, který dřív působil ve Slávii, nebo když se podíváme zpět do Plzně, kde Santos měl ten povedený půl rok, tak kde byl Lukáš Hejda a podobné typy, kteří si ho mohli jasně nastavit, jasně mu řekli, co po něm chtějí, třeba ho i pořádně jako zdrbali. V tomhle si myslím, že Slávie má před sebou ještě jistý kus práce, ale zároveň si nemyslím, že je na místě Eduarda Santose teďka házet hnedka do koše, protože se mu nepovedl jeden půl rok. Tak on ukázal, že tu kvalitu má teď jenom na realizační týmu, aby ho to z něj dostali. Pokud to nepůjde i nadále, tak ho toho budou muset prodat, ale já pořád si myslím, že tam šance je. Když už tady mluvíte o Eduardu Santosovi, jo, mě napadá taková otázka. On se ve velmi dobrém světle ukázal v Plzni, která ale hraje úplně jiným stylem než Slávie. Nenabízí se teda, že Santos je velmi dobrý stoper, ale do jiného týmu? Do takového, který nehraje tak riskantně, nehraje tak vysoko, nemá zajištění? Za mě, Ondro, jsme se o tom bavili na podzim několikrát. Za mě tam byl hlavně řízený, Pavel to teďka nakous. Jo, já si nemyslím, že to samozřejmě ten styl Plzně je jinačí, ale hlavně měl kolem sebe Pernicu, měl kolem sebe Hejdu, za sebou Staňka, ten manšaft, před sebou Kalvacha, jo, ten manšaft si ho uřídil, toho kluka. Ve Slávii, v momentě, kdy byl zraněný Tomáš Holeš, ve obraně mladí kluci, dobře, v záloze se to střídá hodně, v Plzeň je podle mě víc, jakoby, tam ty kluci mu řekli, prostě budeš dělat tohleto a když to nebudeš dělat, tak končíš. Jo. A ve Slávii v tuhle chvíli během podzimu se nenašel nikdo, kdo by tohleto zařídil. Pokud bude zdravý Tomáš Holeš, tak si myslím, že se ta Santosova pozice může zlepšit, ale uvidíme. No, uvidíme. Já si nejsem úplně jistý, Pavle, promiň. To je naprosto v pořádku. Já jako jistý si taky nejsem, ale já bych to řekl jinak. Jistý si rozhodně nejsem, ale zároveň bych nad ním nelámal hůl, jak už to někteří v současnosti udělali, protože těch fotbalistů v minulosti najdeme celou řadu, kteří třeba si na to nový prostředí, na ten nový styl, řekněme na nového trenéra, celkově to dění v klubu zvykali déle a potom dokázali předvést takový výkony, že srdce plesalo. Ale tím nechci říct, že to 100% bude u Eduarda Santose. Nechci naznačit, že teďka hned říct, že to je největší flop v historii Slávie nebo jeden z největších, je za mě ještě předčasný. Pojďme se posunout dál. Tady v této diskuzi si nešlo nevšimnout, že v podstatě v každé odpovědi zaznělo jednou až dvakrát jméno Tomáš Holeš, a to přesto, že ani jedna otázka vlastně nebyla na něj. To se celkem teda tím pádem nabízí dotaz, jak je možné, že vlastně v posledních letech nejlepší české mužstvo je tak strašně závislé na jednom hráči, Tomáši Holešovi. Jirko. Tak já to odlehčím, to je jasný, protože je z Hradce, ale ne, Tomáš Holeš je, nebo takhle, Slávie bez Tomáše Holeše není jako průměrný tým, jo? Je to pořád naprosto špičkový tým, ale s ním je mnohem lepší. I reprezentace je s Tomášem Holešem mnohem lepší, protože Tomáš Holeš je ohromně inteligentní kluk a pracovitej, a navíc hraje prostě pozici číslo 6, která je naprosto klíčová pro každý tým.
On spojuje obranu, útok a dodává tomu manšaftu klid. Navíc už je to zkušený chlap, má odehráno v reprezentaci v pohárech. Vemte si jenom výkony Tomáše Součka v reprezentaci, když je na hřišti Tomáš Holeš a když na hřišti Tomáš Holeš není. To je velký rozdíl, samozřejmě ve prospěch situace, kdy tam Tomáš Holeš je. A vrátím se do Slávy, a hlavně pro slávistický stopery, to bude dar, protože před ním se to točilo, hrál tam Hromada, občas tam hrál Traoré, občas tam hrál dokonce i Ševčík, hrál na téhle pozici. A ty kluci nemají takový to, co má Tomáš Holeš, a to je za prvé odpovědnost a za druhý tu organizační schopnost, kterou on má, kterou v něm teda musím říct objevil pan Trpišovský, protože na pravém beku to nebylo tolik vidět a on z něj udělal defenzivního záložníka a vlastně z velmi dobrýho pravého beka udělal za mě naprosto špičkovýho jako evropského hráče. Jo, takže prostě je to jednoduchý. Tomáš Holeš je dobrý, je to osobnost, je chytrej a proto je Slávě s ním o tolik lepší. Nemám, co bych dodal. Jirka to vyčerpal všechno. Ty bys neřekl to o tom Hradci, víš, akorát. No ne, tak sám si řekl, že to v něm objevil pan Trpišovský, tak vy jste to v něm určitě neobjevili v Hradci. Je to pravda, musím říct, že k tomu mám docela dobrou příhodu nebo vzpomínku. Když tam nastoupil poprvé, já si myslím, že to bylo v zápase v Mladý Boleslavi po zimní pauze, rok tentokrát nevím, Pavle, ty to určitě budeš vědět, tak já jsem ještě nedělal v deníku Sport, ale dělal jsem v Hradeckých a volal jsem Bohušovi Plnýmu, který Tomáše Holeše trénoval v Hradci, a říkám mu, hele, co jsi na to říkal, prostě, že Holi je najednou ve středu zálohy. A on na to říká, to ukazuje jenom to, že Trpišovský je chytřejší než já. A proto já jsem v Hradci a on je ve Slávii. Pavel souhlasně přikivuje. Pavle, troufnul by si říct, že to, co nastoupilo za Slávy proti Slovácku, je v současné době ideální jedenáctka sešívaných? Já bych řekl, to, co nastoupilo v druhém poločase po vystřídání Stanislava Tecla a Petra Hromka, kdy se na hřiště dostal Ondřej Linger a Mick van Buren, tak si myslím, že to byla téměř ideální základní jedenáctka, kterou teďka Slávie dle formy a kvality má. To asi se s tím dá souhlasit. Je tam otázka samozřejmě Petra Ševčíka, ale já souhlasím s Jirkou, že Zaferi s tím, jakou má dynamiku a jakou má kvalitu a předpoklady, je rovnocenným hráčem a myslím si, že Petra Ševčíka brzy přeroste. A teď je otázka akorát toho pravého křídla, kde tam byl, myslím, Ivan Šranc i nadále, jestli se nepletu, až rychle kouknu. Jo, tak tam je, jako pak máš otázku Juráska a dalších hráčů, ale čistě můžeme se tam bavit o jednotlivcích, ale obecně, jo, druhá půlka za mě byla v současnosti nejkvalitnější Slávie, která papírově je i formou, a myslím, že na tom hřišti to bylo i patrný po těch změnách, které trenér Trpišovský udělal, že Teplice byla takzvaně anomálie, která se nebude jen tak brzy opakovat. Jelikož se ani Vojta, ani Jirka nehlásí, tak já vás na závěr tady našeho bloku o Slávy si ještě dovolím pozvat na přímé přenosy ze zápasu Českého poháru, které můžete sledovat všechny na ČT Sport a ČT Sport Plus tuto středu, kde poběží všechny čtyři čtvrtfinále, tedy Liberec, Sparta, Slovácko, Bohemians, České Budějovice, Brno, Slavia, Vyškov. A s tím, že předzápasové studio začíná na ČT Sport již 16:15. Mimochodem, co říkáte na to, že čtvrtfinále Českého poháru, tedy soutěže, která poslední dobou celkem, bych řekl, stoupá v renomé u fanoušků i mezi kluby a hráči. Co si myslíte o tom, že všechny čtyři zápasy
naplánovala Fatscher na stejný čas, respektive Slavia začíná o hodinu později, ale všechny čtyři zápasy se hrají souběžně. Ondro, tak když můžeš naplánovat zápas Baník se Spartou na reprezentační přestávku, tak se vlastně ani jako nedivím, jo, že tohle to udělali. To, prostě, já nevím jako přesně, co na to říct, ale mě spíš u toho zaráží jiná věc. Já bych prostě chtěl, aby hrála Slavia ve Vyškově, nebo teda v Drnovicích, jo, aby se prostě neopakovalo to, že Karlovarsko přijde na Slavii a Vyškov přijde na Slavii. Proč tady neplatí takový to pravidlo, který se tady platí v Anglii, ať se hraje na hřišti toho slabšího týmu, nebo papírově slabšího týmu. To mě přijde jako hrozná škoda, jako kolik přijde lidí na Karlovarsko, na Slavii, jako málo, nebo teďka na Vyškov. Jo? Je to prostě škoda. Ježišmarja, já jsem použil slovo Karlovarsko, to jsou volejbalisti, to se omlouvám, ale Karlovy Vary. A já bych se třeba ještě, jestli bych se mohl pozastavit u toho zápasu Slavia Vyškov, tak my jsme tady prvních 40 minut řešili Slovácko a třeba z tohohle pohledu to bude hrozně zajímavý, protože mezi Vyškovem a Slováckem je velice úzká spolupráce. Ve Vyškově, pokud se nepletu, tak stále trénuje pan Trousil, který vlastně hrával za Slovácko a tahle spolupráce tam funguje. Takže já si myslím, že i třeba z hlediska nějaký obměny toho kádru, co jsme řešili u Slovácka, směrem do defenzivy, tohle může být poměrně směrodatný zápas, jak si třeba ty vyškovský kluci poradí s tou nejvyšší úrovní Slávie a třeba si tím vyslouží, já nevím, v létě pozvánku do Slovácka, do přípravy a z tohohle pohledu třeba to bude hrozně zajímavý sledovat. Aspoň pro mě z novinářského hlediska. Já bych řekl, že kdo neví právě o situaci ve Vyškově, tak právě ten duel ze Slavií je za mě dobrý sledovat, protože Vyškov razí cestu poměrně afrických hráčů, ne tak známých, který ale mají takový ten potenciál, nebo někteří z nich, aby rozhodně udělali minimálně v Česku díru do světa. Takže rozhodně za mě zápas ke koukání, nejenom jak si povede Slavie, ale právě jak si povedou kluci z Vyškova. Ale Ondro, souhlasím s tebou, za mě je to strašná škoda z pohledu toho, že se nebavíme už o nějaký jako základní části, ale bavíme se o čtvrtfinále poháru, který přesně, jak jsi sám říkal, je vstupenkou do Evropy. Pro mnohé týmy je to naprosto klíčové období. Zase se můžeme zastavit u Slovácka, které, když budeme vycházet z informací Jirky, tak pro ně je to jako naprosto, naprosto zásadní duel. Takže pro mě by bylo naprosto pochopitelné, kdyby to byla středa, čtvrtek rozložený a ne takhle do jednoho období. Tak ale už pojďme do Brna za Jakubem Řezníčkem, který proti Bohemce střelil už svůj 14. gol v sezóně a nadále tak poměrně překvapivě vládne tabulce střelců první ligy. Vojto, co ty říkáš na výkony Jakuba Řezníčka? Je to pro tebe největší překvapení letošního ročníku? Já musím říct, že určitě jo, největší překvapení tohoto ročníku jednoznačně, ale není pro mě překvapení to, že se jakoby Kubovi Řezničkovi takhle daří v tom Brně, protože on vždycky jako byl dobrý hráč, když byl třeba v Teplicích, tam ho limitovala zranění, ale teď v tom Brně prostě trenér Dostálek našel obrovskou synergii mezi ním a Ševčíkem. A já jsem třeba teď byl o víkendu se podívat na zápas Bohemka Brno, kde se strašně ukázal jakoby útočnický instinkt toho Kuby Řezníčka, protože on celý zápas sváděl neuvěřitelné množství soubojů s Lukášem Hůlkou. Ty souboje mimochodem byly naprosto krásný, byly tvrdý, ale zároveň férový, byl to fakt opravdu jeden z nejlepších jako soubojů stoper útočník počas toho zápasu, co jsem viděl. Ale Kuba Řezníček většinu z nich, nechci říct jako prohrával, ale úplně se mu nedařilo třeba získat balón, rozvinout nějakou akci. Většinou ten Lukáš Hůlka ho aspoň dokázal jakoby rozhodit, že z toho byla ztráta, ale ten Kuba Řezníček byl pořád trpělivý a nakonec vlastně stejně toho góla dal, takže tím ukázal vlastně, jak moc kvalitní útočník to je.
A ten zápas ho ve finále odměnil. No. Vlastně jeden jediný nedůraz v obraně Bohemky a on to okamžitě potrestal. No. To je prostě velikost útočníka za mě. Prostý souhlas na Jakubu Řezničkovi vidět, jak si to angažmá v Brně užívá, jak mu tam to prostředí sedí, má tu pozici dominantní naprosto a jak to říct, z takového toho Janka, který prožíval hodně party život a řekl bych nedával 100% fotbalu, je vidět, že mentálně vyzrál, posunul se, rodina ho i posunula a je to úplně jiný útočník, na kterého jsme byli zvyklí třeba 10-15 let zpátky. A já doufám, že to dotáhne, že já jsem ho teda netypoval ani před sezónou, ani teďka v půlce, vždycky jsem myslel, že ho někdo skočí, ale upřímně doufám, že Jakub Řezníček to na tu korunu krále střelců dotáhne, protože by to bylo unikátní i z pohledu toho, uvidíme teda, kolikáté Brno skončí. Ale když si projdeš historii samostatné České ligy střelce, kteří tu korunu získali, tak vždycky jsme se bavili o, nebo v drtivé většině to byli hráči, kteří hráli úplně v top tabulce. Co jsem si procházel, tak nejhůř, nebo nejhorší tým, který kdy měl nejlepšího střelce, bylo v sezóně 2002-2003, tehdy jsem asi tuším jmenoval ještě Synod Staré Město, teďka vlastně Slovácko a Jiří Kovalík. A ti skončili osmí, což bylo vlastně nejhorší tým s nejlepším střelcem soutěže. Nevím, jestli Brno třeba nedosáhne na osmé místo nebo neposkočí výš, ale zatím ho spíš čekám takhle kolem 10., 11. místa a o to unikátnější by to byl počin ze strany Jakuba Řeznička, kdyby to dotáhla. Strašně bych mu to svým způsobem přál, protože to, jak se on posunul a jak je pro Brno důležitý, je jako pro mě, jak říkal Vojta, jako obrovský překvapení jako v rámci toho kontextu celé ligy a velice unikátní. Jirko, myslíš si stejně jako Pavel, že to Kuba Řezníček dotáhne na nejlepšího střelce, aktuálně vede o 3 góly. Já bych jenom připomněl, pokud si dobře vzpomínám, když jsem na podzim poslouchal podcast, tak Pavel se byl poměrně jistý, že nejlepším střelcem bude Standa Tecl. Já si myslím, že se typoval Kuchtu spíš. Jo? Myslím, že jsem typoval jen na Kuchtu. Teď je křivdíš. Jo? Ale nevím, možná po nějakým, podle mě Standa Tecl měl v prvním zápase ten hat-trick, ne? Nepletu se. Já myslím, že ses nechal vyhecovat klasickým Teclovým hat-trickem v zápase. No. Je možný, že jsem říkal, že by si o tom mohl říct, ale vím, že v preview před sezónou a v preview na jaře jsem říkal, že tuším Jana Kuchtu. Ale jestli se fakt pletu, tak mě to tady někdo napište, že jsem zapomnětlivý kreten, protože možný to je. Promiň, Jirko, už na tebe teď. Konec píškování. Hele, já bych mu to hrozně přál, protože on je, já jsem ho docela zažil už v jeho kariéře a on je prostě takový správný jako Sieger, jo. Já se znám dobře s Markem Kuličem a on mě ho hrozně připomíná, jo. Je to podobný typ, oba hráli za Příbram, oba mají rádi i jiný věci, než je fotbal, ale je teda jiný fotbalista než Marek. Já furt nevím, jestli to jako může dotáhnout, jo, protože tam může podle mě hrát roli i to, jestli se nepletu, tak se král střelců dává za celou sezónu. Brno skončí 9., půjde do té podivné prostřední skupiny, odehraje 2 zápasy a Kuba Řezníček bude mít, vypadne a Kuba Řezníček bude mít o 3 zápasy méně než jeho konkurenti. Jo, to se klidně může stát. Ale na druhou stranu, zaprvé mu to hrozně přeju, protože by to bylo velký osvěžení ligy. Za tu jeho kariéru by si to zasloužil, protože on se sice mihnul ve Spartě, ale jinak spíš se pohybuje v těch menších klubech, takže nic jako velkýho tam jako úplně nemá. A za třetí by se projevil hrozně dobrý výrok, který mi řekl jednou pan Kotal, že Kuba ví, kde je brána. To se mně strašně líbí a chtěl bych, aby to potvrdil a vyhrál korunu krále střelců. A navíc mu přeju, aby se dostal do klubu kanoníru, protože má, myslím, 7 gólů, jestli od 9. Ale tam je, Pavle, nějaká taková ta debata o ty 2 góly někde v Belgii, což jsem zaregistroval minulý týden.
jedna cesta říká, že měl 92 před tímhle kolem, to znamená, že měl 93 a druhá 90, to znamená 91. Ale tak já myslím, že on bude hrát i příští rok, Brno nespadne, Pavle, že jo, určitě ne, takže já myslím, že on to dotáhne. Ale nemělo by spadnout. Jako věřím, že když se podíváš na tu sílu toho týmu a na nekvalitu jiných, o čem jsme se bavili v posledním podcastu, tak počítám, že by Brno mělo se pohybovat do konce sezóny kolem té 10. 11. pozice. Ale je tady, Jirko, jedno velký a zásadní, ale ať už v boji o tom krále střelců a i o šancích Brna, a to je Jakub Řezníček sám a jeho pozice, protože kdyby Jakub Řezníček se zranil, nedej bože, tak Brno bude mít obrovský problémy. A jestli jsme se tady bavili o nějaké závislosti Slávy na Tomáši Holešovi, tak já si jako myslím, že v lize není tým, a to mě kluci když tak opravte, nebo řekněte, že si myslíte, že to někdo jiný, není to jako v pohodě, ale za mě není v lize celek, který by byl tak závislej na jednom hráči, jako je v současnosti Brno na Jakubu Řezníčkovi. Protože Zbrojovka nemá absolutně žádnou podobnou alternativu na hrot, jako je právě tenhle zkušený Pardál. A kdyby on měl vypadnout do konce sezony, tak tam vznikne takový kráter, který Brno prostě není schopno zacelit. Michal Ševčík, našel bys, je tam Pachlopník, našel bys i další fotbalisty, který jako, nebo další pozice, který Brno nějak, jakž takž dokáže zacelit. Ale Jakub Řezníček, to je prostě takový unikum a tak výjimečný hráč v rámci celého klubu, že to by byla jako pro Brno naprostá katastrofa. Ale jestli vás napadá podobný tým nebo podobný hráč, tak klidně řekněte, ale myslím, že nikdo podobný jako Řezníček v rámci ligy ve spojitosti s Brnem není. Nikdo se nehlásí, takže předpokládám, že vás nenapadá žádný takový další hráč. Já přemýšlím, no, tady píše někdo Sparta Krejčí. To určitě, ta síla toho týmu je taková, že si bez Krejčího poradí, i když samozřejmě je lepší, když hraje. Nenapadá mě nikdo, možná napadl mě Tomáš Hipšman v Jablonci, ale tak velký vliv ani Tomáš Hipšman nemá na ten tým, jako má Jakub Řezníček. Mě teda ještě při momentálním zranění Honzy Klimenta napadl Tomáš Cholý v Plzni, protože tam už moc variant na hrot potom není. Matěj Vidra možná, ale tam ten nepřišel z Burnley úplně jako v dobrým stavu. Říkal to i trenér Bílek, že prostě je zanedbaný, že se bude dlouho zapracovávat. Takže kdyby teď vypadl Plzni Tomáš Cholý, tak úplně nevím, jestli by si bez něj Plzeň třeba v těch důležitých zápasech poradila. Máš pravdu, ale zároveň je tam alespoň ten Durosin, který ho tam, jestli není teda zraněný, který ho tam nějak máš, ale Brno nemá prostě nikoho. Mohl by tam hrát Hladík, ale který není rozhodně střední útočník, a je to spíš kluk, kdo dá běhu někde z pozice podhrota nebo křídla. Vlastně v tom kádru Brna není typický hroťák podobného ražení. Ale není to vlastně tím pádem jakoby trošku chyba? Nemít aspoň trošku záložní plán? To bez zboru je trošku. To je víc chyba než trošku. No, to mi přijde jako vlastně jako hodně, ne hloupý, ale jako spolíhat na Kubu Řezníčka, který počas kariéry víme, že se potýkal několikrát se zdravotníma potížema. Věkově už taky nepatří mezi nejmladší. A teď, co by se vlastně stalo, kdyby teda Kuba Řezníček vypadl? Ty to, Pavle, budeš vědět asi mnohem líp. No ale já si to nedokážu upřímně představit. Za mě jakoby vznikl obrovský kráter a vůbec nevím, jak by to Brno řešilo. Buď by tam muselo dát sázet na nějakou falešnou devítku, ale muselo by naprosto překopat ten styl hry, kterým se teďka prezentuje. A když vezmeš potaz, že Jakub Řezníček dal skoro polovinu týmu Zbrojovky, na polovinu gólu Zbrojovky, a ta hra je postavená na tom, jak on si skvěle na tom hrotu počíná. Víš, co sám popsal, jak on chodí do těch soubojů, je vlastně vychytralý, dokáže si udělat prostor a má ten čuch na góly, tak já jako pro Brno by to byla skutečně jako katastrofa, jako nebývalý velikosti, protože já jsem tady nedávno, jsme se bavili o Kalvachovi ve spojitosti s Plzní, že pro ně je to on taky jako
velká ztráta, není tam adekvátní náhrada, ale alespoň některé náhrady tam jsou, které to můžou nějak zacelit, ale v případě Jakuba Řezníčka tam prostě je nula. Je to jako někdo, kdo by ti měl aspoň trochu alternovat podobně a byl by podobný styl, ale jako Řezníček. A jenom to ukazuje taky to, o čem třeba jsme tady slýchali v zimním přestupním období v případě Mojmíra Chytila potenciálního přestupu do Slávie, kdy Sigma omílala, hele, nemáme náhradu. Ukazuje to holt, jak v tom českém prostředí je to rozebráno, zejména směrem dopředu a jak asi i Brno, ale jako souhlasím, Vojto, s tebou, pro Brno jako výrazná chyba, že tam není a že se spolíháš a doufáš, že černý scénář nastane. Kluci, tady mi píše kamarád, který nás sleduje, píše případ Vlka Nová Hradec, kde Adamův vliv na ten tým byl jako úplně extrémní, ale Hradec si s tím poradil, ale ne tím, že by vzal z lavičky druhého Vlkanovu, ale úplně předělal, nebo velmi výrazně předělal herní styl směrem ve hře dopředu, takže by to by musela být asi cesta Brna, hrát prostě jinak, jo? Jak říkal Pavel, falešná devítka, dejme tomu, nebo prostě vymyslet něco jiného, protože Hradec si s tím poradil takhle a myslím si, že ale teda opravdu Adamův vliv na tým Hradce se blížil tomu, co má Kuba Řezníček v Brně. To určitě jo, a pak je otázka, hodně záleží na trenérském umění prostě v tomhle. Ten trenér musí tak dobře znát ty svoje hráče, tak dobře je mít načtený a tak dobře vědět o tom, jak který se dokáže přizpůsobit do toho nového herního stylu. Tam si myslím, že v tomhle je prostě zásadní ta role trenéra. Prostě Míra Koubek to zvládl naprosto fantasticky. Po odchodu Adama Vlkanovi prostě úplně vlastně předělal tu tvář Hradce Králové nebo toho herního stylu, ty systémové struktury, ale vlastně to pořád funguje a funguje to velmi dobře na to, když se podíváme, jako kdo čekal, že Hradec bude zase takhle vysoko. Jirka určitě, o tom nemám pochyb, ale já se přiznám, že já jsem to absolutně nečekal. Já jsem čekal, že odchod Adama Vlkanovi bude pro Hradec mnohem větší rána, než se nakonec ukázalo, že byla. Oj, to nečekal. Možná mě to nebudeš věřit, ale nečekal. A je to jako, samozřejmě je to skvělý, jenom já mám radši trošku jinačí fotbal, než hraje Hradec. Když tam byl Adam, když hrál pravidelně Kubarada, tak se mi ten fotbal líbil o trochu víc, ale samozřejmě to, jak si s tím poradili, protože to nebyla jediná ztráta pro Hradec, to byl Mejdr, to byl Král, to, jak si s tím ten trenérský tým, protože to není jenom otázka pana Koubka, ale hrozně moc i Standy Hejkala a Adriho Rolka, tak to zvládli jako perfektně a prostě způsobili hru tomu, co mají v kádru a dej jim to. Takhle pojďme se zpátky k Jakubovi Řezníčkovi, který ve 34 letech, doufám, že se mu nepřidal nebo neubral, prožívá nejlepší sezónu kariéry. Pavle, neudivuje tě, že vlastně v dnešní době, kdy se ten fotbal stále zrychluje, je hráč takhle v pokročilém fotbalovém věku schopný tohleto předvíst? To ještě mi napadá taková doplňující otázka, jestli tě napadá i příklad nějakého jiného hráče, který by se takhle v 30 vlastně vyšvihl k lepším výkonům. Možná Ondra Kůdela, když ten byl mladší. Tak, ale bavili jsme se o tom v tématu Slovácku, takže to už bych se opakoval, že ukazuje se, že někteří hráči ten vrchol mají jindy než ostatní, někdo má ten genetický předpoklad a může tě ovlivnit to, do jakého prostředí přijdeš, kdyby jako Řezníček, a Jirka to tady myslím hnedka na začátku naznačil, kdyby skončil v jiném celku, tak by třeba teďka jsme o něm mluvili jako klukovi z lavičky, který pravidelně naskakuje. Ale on má v Brně tak dominantní pozici, řekl bych až naprosto nadstandardní, i co se týče třeba prodloužení smlouvy, co jsem slyšel, je, jaké bonusy on dostával za to, aby tam zůstal, protože on na něm ten tým stojí, pan majitel ho má jako vlastně hlavní tvář toho celku,
a není se čemu divit vzhledem k těm výkonům. A já jako Březínček je, myslím, že v Brně naprosto spokojený tím, jak si to všechno sedlo. Takže tam asi je ta psychická pohoda, nějaká psychická vyzrálost i mentální po tom, co jsi v životě prožil, jak tě třeba usadila rodina, jak jsme se bavili o Ondřeji Kolářovi ze Slávie, jak došlo taky k takovému zlomu zase zpátky nahoru, jak mu pomohlo to manželství a uklidnění se. Takže tohle za mě jako jsou ty hlavní klíče, proč jako Březníček je teďka tak dobrý a tak dokáže se na tom hřišti prezentovat. Plus, ty zmínil jsi nějakého hráče. Já vždycky, když mi někdo řekne něco o spojení v pozdějším věku vylítnou, tak si vždycky vzpomenu, ale není to hráč spole, je to brankář, to jsou specifičtí jedinci. Ale Edwin van der Sar, když se podíváme, kdy přestoupil do Manchester United, někdy v 31, 32 letech, chytal tam do 40 a zažíval tam fantastické období, kdy ten tým táhl. Je to ano, je to brankář, kteří vyzrávají později. Ale na takhle první dobrou, Ondro, kluci třeba něco napadne z českého prostředí. Já s těma jménama a vzpomínáme ním na starý zápasy, mám jako obecně problém. Ale pro mě je tohle vždycky Edwin van der Sar, který vylítl neuvěřitelně po tom pozdějším věku. A Vojto, myslíš si, že je schopný Kuba Řezníček tyhle ty výkony udržet i nadále, vlastně dejme tomu v příští sezóně dlouhodobě a třeba i v kontextu toho, že v Brně hodně funguje spolupráce s Michalem Ševčíkem, který podle všeho po sezóně skončí, tak jestli i tohle by nemohlo ovlivnit výkony Kuby Řezníčka? Určitě to ovlivní, ty jeho výkony. Na druhou stranu, já si nemyslím, že ten vliv Michala Ševčíka už je pořád tak obrovský. Třeba teď na jaře. Já teď vycházím z toho, co jsem viděl na jaře, a nemyslím si, že je ten vliv tak enormní, ale jestli Kuba Řezníček dokáže v tomhle pokračovat, nemám pochyb o tom, že v téhle sezóně to bude pokračovat takhle, protože jenom těžko už by se z toho nějak dostal, z tohohle nastaveného tempa. Samozřejmě může to přerušit zranění, to bych mu nepřál, ale tuhle sezónu určitě Kuba Řezníček dohraje v dobré formě a pak je to strašně těžký odhadovat. Záleží prostě na přípravě, záleží ve změnách kádru v Brně. Ještě pořád se, teď se omlouvám Pavlovi, ještě pořád se může stát, že Brno třeba se stoupí. To je samozřejmě, jako pořád ten scénář je ve hře, takže to je strašně těžký na tohle odpovídat. Já si myslím, že pokud Kuba Řezníček zůstane zdravý, Brno neudělá nějaký zásadní škatulata v kádru, tak klidně to příští sezonu může vypadat podobně. Protože aktuálně stejně všichni vědí, všechny týmy vědí, že Kuba Řezníček je prostě nebezpečný a stejně ho nikdo nedokáže bránit. To je za mě faktor, který je rozhodující, co se týče útočníků. Takže jestli zůstane zdravý, a jestli ten kádr nedozná nějakých velkých změn, tak Kuba Řezníček může klidně příští sezónu být minimálně stejný, jako je v té současné. Ondro, zase mluvíš do prázdna. Pardon, už se slyšíme. Myslíte, že je možno, že by po Kubovi Řezníčkovi mohl ještě sáhnout nějaký větší tým nebo dokonce někdo ze zahraničí? Já si myslím, že odpověď asi všichni známe, ale zkuste mě překvapit. Ne, já si myslím, že jako takhle, kdyby ti přiletěli třeba nějaký jako peníze z Číny, který by ti zatočili panenky třikrát dokola a spadl by z židle, tak třeba by to ještě Kuba Řezníček zvážil. Ale on má v Brně takovou smlouvu, takové podmínky a takové vztahy a to město si oblíbili tam nějaký čas, že si nemyslím, že by Jakub Řezníček by měl ještě z Brna odcházet. Ale zároveň víš, jak to je ve fotbale. Může nastat zlom, nějaký jako spor a všechno se může otočit, ale v současnosti bych řekl, že určitě ne. Jirko, Pavel si tedy na tebe připravil takovou otázku. Nedosáhl by Řezníče v kariéře mnohem více, kdyby dokázal mít lepší životosprávu v mladším věku? No, já předpokládám, že tam není moc varianty, jak jinak odpovědět než ano, ale zkus to. Jirko, mluvíš taky do prázdna. Já jsem si tu otázku samozřejmě přečetl ve scénáři a
Ondra říká, že na to je jednoduchá odpověď, ale já řeknu dva příklady. Už jsem o jednom tady mluvil, to je Marek Kulič, a druhý příklad je Jirka Steiner. Jo. To jsou kluci, který mají s Jakubem Řezničkem hodně společného. Mají rádi pivo, Jakub Řezniček už teda teďka tvrdí, že slaví na Michala Krčmáře a ne na Mika van Burena, ale mají rádi pivo, mají rádi život, taky se potkali s Markem Kuličem, Jakub Řezniček, a já na to nedokážu úplně odpovědět. Samozřejmě, jednoduchý je, jasně, kdyby prostě nekalil, tak je prostě ve Spartě, ve Slávii, v reprezentaci a v zahraničí. Na druhou stranu, on si užil život, byl na to zvyklý. Marek Kulič, si pamatuju, že přestal kouřit, když hrál pod trenérem Kotrbou, začal nabírat a pan Kotrba za ním přišel a říká mu, prosím tě, začni zase hulit, jako jo. To prostě, protože hraješ blbě, jako. Takže navíc takový to mentální nastavení, že ten klub byl jako spokojený, že dělal jiné věci než fotbal. Ne, samozřejmě byl by lepší, kdyby trošku brzdil v dřívějších letech. Byly tam některé excesy, které byly už přes čáru, ale já myslím, že to dohnal a ten jeho příběh z letošní sezóny je fakt fantastický. A Pavel říká, má dobrou smlouvu, nějaký peníze si vydělal, třeba ještě vydělá, třeba se tak sklidnil, že bude moc po kariéře dělat něco ve fotbale. A je to složitý, aspoň si užil, že jo? Já bych možná k tomu řekl to, že já si nemyslím, že by byl lepší. Já si myslím, že bez toho, jak třeba Kuba Řezniček žil, tak by třeba vůbec nemusel hrát fotbal. Protože podle mě by ho to bez nějakých těch narušování životosprávy, třeba by ho to vůbec nebavilo. To je prostě ten život. Oni někteří to takhle prostě mají a speciálně to třeba platí u útočníků, protože spousta útočníků potřebují být tak trošku jako hajzlové. Potřebují být tak trošku svoji. Já to znám taky z fotbalové kariéry. Já jsem třeba se potkal s Vencou Sejkem několikrát a to je taky takový jako pořízek, důraznej takovej, nebere si moc servítky. Neříkám vůbec, že pije, to vůbec, ale určitým způsobem to utváří charakter toho hráče. A třeba Kuba Řezniček, kdyby byl v 21, ve 20, v 23 prostě hodnej kluk, tak ho třeba vůbec nikdo nechce. Na to je prostě zajímavé, strašně, tohle si myslím, že je normálně samostatný téma třeba na 2 hodiny. O tomhle bychom se prostě mohli bavit strašně dlouho, ale já si myslím, že určitým způsobem ta životospráva těch hráčů utváří jejich hráčský charakter. A v momentě, kdyby ho třeba Kuba Řezniček konkrétně ztratil svůj hráčský charakter, tak si myslím, že zas tak zajímavý by třeba nebyl. Ale to je jenom můj názor. Teď se sekl Ondra. Dneska jsou ty internety nějaký komplikovaný. Ale jinak Vojto, abych to teda zkusil prodloužit, aby Ondra se třeba chytl zpátky. A to ještě tak zakončím celý sám. Ale já s tebou souhlasím, že jo, kdybychom tady měli jenom univerzální vojáky, je zpět univerzální vojáky, a tak by to, ten i fotbal by byl strašně univerzální. A myslím si, že Jakuba Řezníčka to svým způsobem tady tyhle životní zkušenosti formovali tak, že je teďka takový, jaký je, a že kdyby to možná neprožil, tak třeba kariéru končil mnohem dřív. Tak a už si asi pojďme dát závěrečnou typovačku. A myslíte si, že se Jakub Řezniček prostřílí do klubu ligových kanonýrů už letos? Paduje nám tady trošičku neschoda, jestli má 91 nebo 93 gólů, jestli tedy potřebuje 9 nebo 7, ale tak zkuste si tipnout. Hele, pokud 7... Hele, já budu optimista, já pro Brnu teďka přeji los, že má za sebou Slávii, Plzeň, pak bude otázka, koliká ti skončí. Já budu optimista, pokud to je 7, jak nastínil Jirka třeba, tak těch 7 si myslím, že jako Řezniček by mohl dát, protože Brno prostě na něj pojede a pokud Brno bude dávat góly, tak to bude z 50% jako Řezniček. Těch 7 by mohl dát. Tak teď se toho teda chopím já.
Já mu nevěřím. Já bych mu to přál, ale bohužel mu nevěřím. Za prvý by musel dát 20 gólů za sezónu, jestli mu chybí těch 7, což je jako fakt porce. A z tohohle důvodu si myslím, že na to nemá. A myslím si, že Brnu pomalu, ale jistě bude trošku docházet dech vzhledem k šíři kádru a vzhledem i k tomu, že prostě Kuba Řezníček je opravdu jediný hroťák, takže on si myslím, že i se bude muset tak trošku vlastně šetřit. A aby se nezranil, aby to Brno pořád mohlo hrát na něj. A s tím si myslím, že přijde lehkej úpadek výkonnosti Kuby Řezníčka. Takže já, i kdyby mu chybělo 7, i kdyby mu chybělo 9, jestli tu matiku říkám správně, tak ani v jednom případě mu nevěřím. Moc bych mu to přál, ale bohužel mu nevěřím. Jo, a teďka nejlepší tipér na světě, takže to bude přesně obráceně, než to řeknu já, Ondro, protože já jsem netrefil nikdy nic, třeba Pavel Verba měl podle mě skončit s Baníkem třetí v lize letos. A takže takhle to mám já. Já si myslím, že to nezvládne, protože by musel dát dokonce 21 gólů a při tom druhém počítání dokonce 23. A jak dlouho nedal, jak je to dlouho, kdy naposledy dal někdo 20 gólů v lize? Od Davida Lafaty to nebyl nikdo asi. Nikolaj Komličenko dal 20 gólů. Ten jich dal asi 27 dokonce, ne? Ano, ten jich dal opravdu hodně, Nikolaj Komličenko. Máš svůj to pravdu, samozřejmě. Ale já myslím, že Jakub Řezníček má jednu jako velkou věc. On je hrozně produktivní. On má, teď jsem koukal, 14 gólů. Jo. To je prostě, to je kvalita. A nevím, jestli mu to půjde pořád. A stejně jako Vojta, nedostane se tam letos, ale přál bych mu to. A stejně tak bych mu přál, aby vyhrál Korunu Krále Střelců, a taky si nejsem jistý, protože tam můžou šturmovat ty útočníci z velkých týmů. Tak jestli ke Kubovi Řezničkovi už nikdo nic nemáte, tak já prohlašuji dnešní Fotbal Focus podcast za ukončený. Moc vám díky, Vojto, Jirko, Pavle, za vaše názory a postřehy. A díky také vám, že nás posloucháte, a s dalším dílem tu budeme opět za týden. No a do té doby jsme na webu fotbalfocus.cz a všechny díly Fotbal Focus podcastu najdete také ve všech aplikacích i na YouTube. Mějte se hezky.